celku Dominik Solák, nejlepší střelec hostujícího celku, a Jaroslav Trkovský teď poslal svůj projektil do horní části branky Petra Mokroše. Ten, jak jsem říkala, vystřídal Nemanju Marjanoviče, ale krásná střela. Z prvního poločasu se teď o to budou snažit v té tradiční sestavě. A Vojta Pacl teď do konce čtvrtého utkání semifinále šance playoff Štrbak Rail Extraligy mezi domácími lovci Lovosice HCB Karviná. Zatím je na tom aktuálně lépe hostující celek Karviné, který vede tady v Lovosicích 23-21. Ale spravedlivě je potřeba podotknout, že poprvé v zápase vede o dva góly a to jeho počet vedení bychom spočítali na prstech jedné ruky. Zatím opravdu velmi vyrovnaný duel. Ale teď dva mladíci v karvinském dresu, tedy na těch krajních spojkách. Klíčoví hráči Dominik Solák a Slavomír Motek odpočívají. Samozřejmě teď si to Karviná může dovolit. Karviná určitě šetří síly těchto dvou zkušených hráčů na ty závěrečné minuty, ale neplatí to o poražené celky ze semifinálových sérií. Samozřejmě čeká ještě boj o bronzovou medaili. Znovu se hraje na tři vítězná střetnutí a znovu systémem se střídavými starty na hřištích obou celků. Krásná střela Vojtěch Pacl. Dovolit splavit, i když je signalizovaná pasivní hra ze strany rozhodčích. Marian Marjanovič už tady na své spoluhráče křičí, máme to, máme to. A Vojta Pacl potvrzuje ten postup Karviné.